V tomhle videu si ukážeme, jak získat eventový badge The Hunt, tadyhle Acquired, a to ze hry Lumber Tycoon 2, takže se na ní připojíme. Potom, co nás to připojí, tak pokud jsme tuhle tu hru už hráli, tak se tady můžeme načíst nějaký save, který tady už máme již předtím udělaný. A pokud jsme tuhle tu hru nehráli, tak se to za chvíli ukážeme, co teda musíme dělat, až si tady vybereme save. Takže, potom co se teda spawneme tady do té hry, tak jsme tadyhle naspawnu tadyhle před jedním obchodem. A musíme jít do toho obchodu a tam si koupit naší první sekeru. Dohromady tykon, když se teda připojíme úplně nově, tak máme jenom $20 a koupíme si tuhle tu první začátečnickou sekeru, která stojí $12. Takže si ji kliknutím, že klikneme a podržíme a tím si ji vezmeme, dáme ji tadyhle na pult a promluvíme se tady s prodavačem, že klikneme E a klikneme na yes, že si ji teda chceme koupit. Potom si ji můžeme teda vzít tadyhle ven z toho obchodu, klikneme Ečko a tím si ji rozbalíme a potom klikneme znova na Ečko a tím si tu sekeru vezmeme do ruky. Potom, co už máme tu sekeru, tak už stačí jenom teďkon jít a pokácet nějaký strom. Pokud jste tuhle hru hráli, tak tady máte nějaký auto, pokud ne, tak samozřejmě to auto nemáte a budete muset jít pěšky. No a stačí tadyhle pokácet nějaký strom, který tady vidíte úplně random a prostě klikáte s tou sekerou a díky tomu ten strom pokácíte, můžete s tím samozřejmě hýbat. No a musíte poté pokácet tak, abyste získali nějaký tenhle prkno, který tadyhle máte, a s tím prknem tykon musíte jít pěšky, nebo případně pokud máte auto, tak si to můžete dát do auta. No a prostě držíte to dřevo a s tím dřevem teda, když to držíte, tak musíte jít tadyhle do té jeskyně a v téhle jeskyni tadyhle musíte to prkno potom položit, takže s tím dřevem potom, který tadyhle máme, tak prostě tadyhle půjdeme k tomu pštrosloji a to dřevo tadyhle si vezmeme. Nebo případně ho samozřejmě držíme, pokud to auto nemáme, tak jdeme pěšky. A dáme ho tadyhle na tenhle ten kamenný talíř a počkáme si, až to ten pštros tadyhle potom sní. Potom, co se dokončí animace, tak potom, když to dřevo teda tenhle ten pštros sní, tak potom tady vypadne z něj tohle to dřevěné vejce, který potřebujeme potom vrátit zpátky prodavačovi a ten nám za to vejce potom dá badges. Takže jak vidíme, máme tady tohle to vejce a s tím vejcem, když ho teda budeme držet úplně stejně jako dřeva, tak pěšky půjdeme zpátky k prodavačovi, nebo případně pokud máte auto, tak tam můžete prostě jet autem, je to daleko rychlejší, ale pokud nemáte, tak tam budete muset jít pěšky. Takže hnedka, jak jsme tadyhle před prodejny, tak stačí jenom vjít tadyhle do téhle prodejny a vidíme, že ten prodavač teda hledá toto vejce, takže mu to vejce dáme na pult, přesně tam, kde jsme si kupovali tu sekeru a klikneme potom Ečko a hnedka to vejce zmizí a my dostaneme Badges Award a eventový Badges téhle hry máme nyní v našem inventáři.